Každý jeho kousek je trik, stejně ta jeho scéna je pořád dokola playback. Pro peníze, na fanoušky kašle moc, vymýšlí si hejtra, točí stejný kolotoč. Chytrý celkem je, ale hraje si na hlupáka. Má nás oblbce, myslí, že nás oblbuje. Že ne každá les tu mě projdeš, si pleteš realitu s digitálním bludištěm. Všechny jeho videa jsou jako zaklam, pravdu nikdy neukáže, v tom je mistr nám. Peníze jsou jeho cíl, fans jenom čísla. Takhle si youtuber na světle jasně vychází. Videa jsou jen kous a klam, pravdu nikdy neukáže, v tom je mistr nám.